Martine, ale dělej taky. Thank you.
Becchi. Martine Schopp. Martine, závěr, pojď. Zamakej, pojď. A ještě zaber. Konec druhého kola. Vracej! Jeď, boxuj! Otáčet se. Nebyla čistá šup. Lepší, pojď. Ještě poslední 10 vteřin a posun. Pojď, Martine, zaber!
Konec třetího kola. Já myslím, že jsme viděli pěkné utkání dvou borců. Milana Soupa z Plzně a domácího Pavla Bardáka. Oba borci se nešetřili, šli do toho opravdu prsama. Vítězem se stává Martin Sou z Chimery Plzeň.